Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak znělku máme za sebou. Vidím, že u Zelenku se vaří, cinkají tam pěkně krásně skleničky a všechno. Takže hezký večer, Míro, do místa, kde se krásně o tebe postarají. Hezký večer. Tak, já vás taky zdravím z plzeňského studia, svobodného vysílače. Dnes je úterý, kolikátého 8. Já se vždycky musím kouknout, tam napsám takovým maličkýma písmenkama, ale 8. října už, no. Venku nic moc, to takové sichravé, nehezké počasí. Zítra má být ještě hůř, ale pak už se to má prý zase probrat. Takže ještě budeme mít nějaký to babský léto, nebo babí. No, to je asi jedno. Takže, Míro, ještě jednou hezký večer a máme tu dnešní téma, který už je s číslem 277 a bude to pokračování z minulého pořadu příčiny životních a zdravotních potíží a jejich řešení. Pokračování nebo závěr? Co myslíš? Ne, závěr určitě. Tak super, takže to bude určitě závěr. Už toho není tolik. Už toho není tolik, čili chtěl jsem se zeptat právě proto, zda můžou posluchači volat během celého pořadu. Asi a, ano, no, že? Můžou, no. No, takže to je v pořádku, takže slyšeli jste to, Míra vás tady přímo vyzývá, takže pokud máte nějaké zdravotní potíže a neznáte jejich příčiny, nebo životní potíže a neznáte příčiny, zkuste se zeptat Míry. Možná, že vám něco poradí, aby se vám trochu ulevilo nějakým způsobem. Kdo ví, všechno je možné. Tak všechno je taky jinak. Většinou zřejmě i budoucnost. To je název pořadu celého toho, které už tady spolu táhneme. No, 5,5 roku určitě. Tak Míro. No, pane, je to 5,5 roku. Je to 5,5 roku. Modubna vlastně, víš. Ano, přesně tak. Přesně tak. A čili, Míro, začneme asi to jako je vždy. Doba, ale... No, je to doba pořádná. Ne, tak 277, jo. No. Nás jsem si to dvěma. To je strašně hodin. Dvěma hodinama, ano. No, to je dost hodin, to je jasný. To už je pěkný měsíc nějaký v kuse, jestli ne víc. Nevím, já jsem si to počítal jednou, no. Jo. Nějak to dá měsíc. No, v kuse. Dobře. Já vím, že někteří lidi říkali, že si to doposlouchávají všechny ty pořady, takže... Mají... jako, je to měsíc čistýho času asi. No, přibližně. Tak jo, takže mají co dělat, no, prostě. Dobře, já si myslím, že ani tentokrát vás neminou perličky, že, Míro? Posluchače, jako myslím, takže asi by si mohl pomaloučku začít, ne? Pokud chceš. To si tak jako posluchače trestám perličkama. No, ano. Většinou mi říkají, že se na ně těší. To něco naskočilo zase, no. Trestám. No tak ono se to nechá jak si vysvětlit jakkoliv. Nemine vás. Ale někde to může být i jaksi ironicky milé neminutí. Ano? Dobře. Tak. Tak ještě ke Gotovi pan Schaffer. Ke Gotovi, skvělá to, no, skvělá to osoba, osobnost. Schaffer přiznává, že zpěvák se vymykal svým projevem i talentem a že patřil k těm, jež na celé populární kultury občerstvili sovětizované dusno západním větrem. Tak God
občerstvil sovětizované dusno západním větrem. Je to dusno sovětizované jako občerstvil, jo? Takový ano, divně podaný. Ano, osvětlil, občerstvil západním větrem. No, to je to. Tak on ten Šafr, jako obtížně se mi to vyjadřuje nějak slušně, teda to přízvisko Šafrovi, ale... A to, ale, je kdo, prostě, to je kdo, prosím, jestli můžu vědět? Je to bývalý šéfredaktor snad Mladý fronty, který se teď živí nějakým obskurním serverem, který snad platí Bakala nebo co, já nevím. Co jmenuje jménem, jestli můžu vědět? Nevíš. Nevím, no, když si zadá Šafr, tak ti vyjede Pavel přímo. Šafr, Pavel Šafr patrně, že? Novinář, to bude on. No, no, no. To on, je to on, mého srdce šampion, ano, to bude no. On. Nebo má teda zoufalý řeči, ale že vymyslí, že God občerstvil sovětizované dusno západním větrem. Tomu nerozumím dost dobře, co ty jako chtěl říct. Ty tomu rozumíš? No jo, myslím, že tomu nerozumí ani on, ale... To je teda fakt... No ne, tak jako samozřejmě, protože jsem tu dobu zažil a tak jako v té době... Já nevím, kdo z pamětníků době Vašíčků a Simonových, jako tam byl svěží výpadní. Jo. Teď byl chviličku výpadek, prosím, no. Ještě jednou. Ne, proč tomu říká, že sovětizované dusno, ono to prostě byla ta populární muzika, byla taková vážná, že jo. Ty zpěváci tam stáli nehnutě a podobně. Mm-hmm. A on byl samozřejmě svěží vítr, ale zpíval písničky, nebo prosadil se zpívání písniček Suchýho Šlitra, to zase mě nepřijde jako západní vítr. No, to je jedno. Tady ho vidíte na obrázku, pan Pavel Šafr, no. Tak, on je na tom Forum 24, aha, já jsem minule se na to koukal. Těžce nenávistný člověk. Ten, ano, tam jsou všichni. Nenávist. Ten. Ve čtvrtek jsem zrovna na to narazil, minulý čtvrtek v interakci, a tam je jich víc takových, jo, Forum 24, ale tam jsou teda, tam je výkvět, no, tak to je ono, no, tak souhlasím. A on tomu šéfu. A on tomu šéfuje, jo, no, tak to je výkvět, teda, opravdu to je výkvět tam. To jsem říkal už minule. A i tento člověk. Fuj. No, dobře, to je super. To já ho radši... Nemá přisedlíka asi, jo. A já ho radši schovám takhle, aby to nebyl vidět, aby nás tady nestrašil. Tak, jedeme dál. Tak. Tohle jako je zajímavá zpráva. Nemyslím, to mám příjemně zařadit mezi perličky nebo z toho pohledu. Jakýsi major spolu Kuellozem v roku 95 při zkoumání naší galaxie Mléčné dráhy objevili objekt 51 Pegasi B, tedy první extrasolární planetu mimo sluneční soustavu, obíhající kolem hvězdy 51 Pegasi, která je podobná Slunce. Tím způsobili podle Nobelova výrobu revoluci v astronomii. A na tom je ale kouzelná jedna věc v roce 95, když podle těch insiderů, jo, do toho kosmu a i do jiných slunečních nebo hvězdných soustav už dávno lítáme, tak oni v roce 2019 dají Nobelovu cenu za to, že někdo v roce 95 objevil nějakou planetu. Jo. To prostě je fantastický. Jo. Já už jsem to tady vyprávěl možná i několikrát, že když mi bylo asi 10 a dočetl jsem se o tom, že vědci uvažují, že možná jsou ještě hvězdy, které mají jiné planety, jsou jiné hvězdné soustavy, když mě v těch 10 prostě nenapadlo nic jiného. Mě vůbec nenapadlo, že by jiné hvězdy neměly planety a že by tam nebyly nějaké jako bytosti inteligentní. No, mm-hmm. No. Tak pojedeme dál. No. Na antirasistické konferenci zakázali bělochům pokládat otázky. Tak tady už se vidí opravdu, co když někdo řekne rasismus, tak nikoho nenapadne, že by to mohlo být i opačný, že by to měl být pozitivní rasismus. Prostě automaticky všichni řeknou, to je proti, já nevím, černochům, cikánům a podobně. Jo, antiras, nebo nějaký rasy, jo. Ale nikdy ne proti bílým.
Oni to zdůvodnili tak, že by se ty bílí asi moc ptali a na ty nebílí by se pak nedostalo s těmi otázkou. Tak to zdůvodnili, jo? No hezky, no. Tak, já tak nevím. Potom se mi líbilo tohle, já nevím, možná jsem mimo já, jo, ale jakýsi Ladislav Blažek, který má nějaký prodej oděvů, prohlásil, nebo článek se jmenuje Jak jsou na tom čeští muži s modou. Mm-hmm. A pan Blažek prohlásil, každý muž by měl mít smoking, protože ten nepodléhá módním trendům, takže jeho životnost je dlouhá. Mm-hmm. Pak záleží na frekvenci používání. Kromě toho by měl mít ve skříni minimálně 10 obleků. Mm-hmm. Dobře. Jseš každý muž? Kolik máš obleků ve skříni? Co to je? Co to je? Nechci dotknout. Oblek. Oblek. No, já mám. Tak já, ne, já taky snad jeden tam nějaký no, takový ale, mám, ale... Rozumíš, tenhle člověk se pohybuje někde, ale kdyby řekl něco, ale každý muž by měl mít smoking a každý muž by měl mít ve skříni minimálně 10 obleků. Kde žije? Nevím, kde žije a vůbec to nechápu. Je, víš, mě ty obleky nějak v poslední době, když si všímám, kdo všechno je vlastně nosí, jo, tak jako si pořád myslím, že to je něco takový, jako symbol nějakého toho... Blbce. No asi jo, nebo já nevím, fakt mi to docela... Ne, tak docela zaměstnání, vadí. Že jo, kde prostě se to vyžaduje. Ale jako proč se to vyžaduje, víš, to je docela zajímavé. Proč se vyžaduje to... oblek? Kdo dress s tím code, přišel? Dneska jsem tomu říká dress code. Dresko, jo, aha, dres, takže dres. Ano, takže kdo to vyžaduje opět? Jo, já si myslím, že hezky oblečený... No. Já když jsem měl firmu, tak jsem měl ve skříni jedno sako. No, jistě, no. Takže když přišla nějaká návštěva, která se předpokládá, že je trošku nobl, tak jsem si vzal sako a bylo. Bylo to. A džíny k tomu, to je jasný, to pasovalo. Ne, džíny, já jsem první a poslední džíny měl v 10 letech. Jo? To ještě bylo zakázané, to se ještě s tom nesmělo chodit do školy. Hmm. To mi táta přivez tenkrát z Jugoslávie. Jsem měl jako první a od té doby džíny nenosím. A důvod, já si můžu vědět? Mně to připadá jako uniforma. No a mě právě to sako, no. No, sako taky. Viděl jsi mě někdy v saku? Taky ne. Tak. No, dobrý, tak jeden dál. Rozruch v briefingové místnosti Bílého domu způsobila myš, která se zřítila ze stropu přímo na jedno z novinářů. To jsem čet tu zprávu, to ale bylo dokonce. Ale se nejvíc líbí to. V místnosti se tou dobou zdržovala jen malá skupina reportérů. Část z nich ze strachu vyběhla ven. No jasně. Já teprve pokládám, že tam byly ženy, takže asi pravděpodobně ta část byla ženské osazenstvo, protože změny přesně známého důvodu mají vůči myším spíš negativní vztah ženy teda. To jsou i jiný živočiši, který mají negativní vztah víceméně ženy. Komisíš muže. Nemyslím, že i když ne, tak některé skupiny... Tak... Vztahy, ale k myším většinou ženy, no. No. Tak. Pojedeme dál. Skotský parlament schválil zákon, který zakazuje rodičům fyzicky trestat své děti. Kdo svého potomka plácne, spáchá podle nové normy trestný čin, uvedla BBC. Jasně. Skotové chtějí zůstat v Evropské unii, no tak diví se tomu. Evropská unie sami takový pitomosti vymýšlí, ne? Tak ale tohle schválil skotský parlament. Nevím, já vím, to jsou ti, kteří chtějí zůstat. Ale oni už to někde mají, už to není první stát, ale jako mě fascinuje teda, když jako pětiletý dítě plácneš přes zadek, jen tak jako lehce výchovně, že to je trestný čin, to je fantastický. Já nevím, jestli ho máš rovnou zastřelit, nebo co, pak by to tak bylo já pořádko. Myslím, že by asi... V téhle republice byla polovina lidí ve vězení.
No to víc než polovina snad, ne? Kdo, kdo někdy neplesk své dítě. Tak jsou takový, co nemají děti, že jo? Tak to jo, tak to jinam, tak to se plesknou i cizí třeba. No. No někdy je to těžký. Ale já teďko třeba už jako nemám vlastní děti, ale ty vnoučata, tak jsem ještě, přiznám se, nebyl nucen. Nebyl, jo? No, já když něco řeknu důrazným hlasem, tak to většinou stačí. No, dobře, tak to si máš nějakou autoritu velkou. Dobře. Tak, známý český písničkář Jaromír Nohavica není tento rok vítán na koncertě Paměť národa, který se ústoční v pražském Karolinu 28. října. Na koncertu se bez něj budou muset obejít prý kvůli tomu, že v minulosti převzal vyznamenání od Miloše Zemana a Vladimíra Putina. Ano, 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 to je tak velký, velký protože profesek. Někdo převezme medaily od prezidenta, tak ho nepozvou na koncert. No tak tady je zase evidentně vidět, kdo to asi ten koncert pořádá, ne? To jako není vůbec o čem se bavit. No. A co to je za lidi? Jestli jsou tito lidé nenávistní, nebo co vlastně jsou? Ano, protože furt říkají o nás, jak jsme nenávistní, jak děláme tu nenávist mezi lidem, rozseváme. No nevím, no tak tady to je evidentní. Tak. A tohle to je, to jde ještě daleko za úroveň jakési Gréty. Je i video, jo, jak ta dívenka toto prohlašuje hysterickým hlasem. Kvůli klimatické krizi už dlouho nebudeme. Zbývá nám již jen několik měsíců. Švédský profesor říká, že bychom mohli jíst mrtvé. To ale není dost rychlé. Myslím, že slogan další kampaně musí být toto. Musíme začít jíst děti. Nemáme dostatek času. Máme příliš mnoho CO2. Prohlásí jakási ekologická aktivistka. No, vy jste tak skvělá. Počkej, prohlásila ekologická aktivistka jakési na setkání členkou sněmovny reprezentantů jakousi předvolební prezentací jakousi Alexandrou Ocasio-Cortezovou v New Yorku. Počkej, a to Gretou si myslel samozřejmě naší známou Gretu, že jí překonala. Ne? Ano, ano, že jí výrazně překonala. Počkej, jo, ještě. Jo, to byla ještě asi nějaká jiná, jo? Ano, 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 to byla ještě jiná. Ty jsi to tak nějak řekl, že jsem si myslel, že to myslíš jo, jako ironicky, jakási Greta. Je tam vidět to video, jo, když tak. To je úplně hysterická. Musíme začít jíst děti! Jo, takhle to zve, vyloženě, jo. Tak, má triko, na kterém je napsáno We must start to eat children. No, a to a je... kolik je jí? Co to říkala? Já nevím, 23. Vy jste tak skvělá, jsem tak ráda, že podporu, to říkala ta, no musím to říct, hysterka, tý senát, člence sněmovny. Vy jste tak skvělá, jsem ráda, že podporujete novou zelenou politiku. To ale není dost. Kdybychom vybombardovali Rusko, pořád máme příliš mnoho lidí, příliš mnoho znečištění. Takže se musíme zbavit dětí. To je velký problém. Nestačí jen přestat mít děti. Musíme jíst děti. To je velmi důležitá věc. Počkej, to jako mi opravdu řekni, kde tohle to je, kde jsi to našel, protože to fakt je nějaký fakt podivný tohle to, že no, vůbec... já jsem to video viděl, no. Není to žádný hoax. A na kterých to je, na kterých je to stránkách, ne? Vlastenecké noviny. Ale jako myslím, že když tam dojdeš, to, když si najdeš to Alexandra Ocasio-Cortezova, takže podle toho se to dá... Ne, tady to vidím, ale tady je nějaký video. Politics... Je tady nějaký video je. Jako... To stálo opravdu to tam dát na obrazovku, pokud to máme k dispozici, tuto možnost. Protože to už je fakt jako neuvěřitelný, ale já jsem i četl, že tam je zajímavé to, že to byla společnost jenom pro zvané. Jo, že to nebylo jako, že tam může jít každý. Aha.
Aha. Počkej, já tu teda něco jsem našel, opravdu, jestli to bude ono, je to na vlasteneckých... Prosím? Já to nevidím, že mi to tam nepromítáš, takže ještě to ne, nevidím. Ještě ne, já to ještě tam nemám, já musím to tam nějak... Jestli to je tohle, no ale už tam zase naskočilo tohle. A ono mi tam naskakuje furt, že tam chce to... No, to je ono. To je ono. Tak no, to tam zkusíme pustit. No, to je ono. Je to dvě... Jestli... Je tam trošku... No, ale to, ono tam skáče furt tohle, tadyhle ten adblock, no tak to je jedno. Já jsem chtěl vidět jenom ty historickou, hysterickou reakci. Ne, že bylo no to vidíš, jak si slíkla to kabá, teď tam má na tom triku, musíme začít jíst děti. No, ale to, ono mi tam bude skákat no, furt tohle. Ještě jednou. Jo, to je síla. Takže bychom začali s ní, jako ona tak ještě není moc stará, že? To by nebylo špatný. Ona myslela... Ne, já jenom, protože vidět, kam prostě ten svět je, místo, aby si jí smáli nebo vypískali, tak nic. Oni ještě řeknou, že... Hele, ještě tleskají. No, to tleskají tý senátorce, nebo co to je. Ne, ona prohlásila, že... Ne, že je úchylná, ale ona prohlásila, ta členka to sněmovny reprezentantů, že vláda má jiné metody. Aha. Ne, že je šílená, jo, ale že má jiné, možná lepší metody. No to je... Aha, tak to víme, jaký metody asi jsou. Ale přejdeme k pozitivním zprávám. Ano, tak prosím. Insider... Který teďko byl... Vydrž chvilku, protože tu máme telefon, možná, že tam k tomu jedno něco řekne, jo, já ho vezmu. Tak, jste přímo ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý den. To mě poslední zpráva vaše inspirovala, že musím zavolat. Takovou ženu, to snad ani není žena, to je zruda, a taková by neměly existovat na tady té planetě, pro ně není místo. To je strašné a radši o tom ani nechci vědět, nechci mluvit, ale je to tak hrozné, že prostě, kdyby se takový lidi ztratili bez stopy a nebylo po nich ani vidu, ani slechu, vůbec nic by se nestalo. Víte, co si myslím, že ještě horší jsou ty, kteří tam sedí, kteří nestanou, a nechytnou jí pod krkem, neproplesknou jí a nevyhodí nikomu na ulici. Jo, ty jsou ještě horší. Ale mohli by pískat nebo něco prostě ne. Dát najevo, jaký projev nevole, ale nikdo z nich tam no, prostě všichni sedějí, mlčej. Přesně tak, jo. Takže ty jsou ještě horší podle mě takové ty lidi, protože... Dobrázím se s ním a říkám, aby se po ní zem slehla prostě a pokud možno umlčet, aby už nikdy nevěděla, co říká nebo nemohla mluvit. Strašné a... Nedejme dopustit, aby takové věci dál šly dál, nebo kde toto všechno může zajít, to je úplně hrozné domyslet. Seronik máme za sebou, měli bychom si to uvědomit. Děkuju a držím vám palce obom dvom, celému svobodnému vysílači. Nemusíte, jenom nám, držme všem palcem, všem držme dobrým lidem. Držme si palce, ne nám. Držme si palce. A nemusíme držet jazyk za zuby, že? Nebo tak. Tak jo, mě to se nadchle. Naschledanou, díky. Tak, ale teďko přejdem k mimořádně pozitivní zprávy. No výborně, neměla by být až na závěr, Míro, úplně. Ale tak teď po tomhle se to hodí. Tak dobře. Tak je nový insider, který je na té televizi Gaia a promítá to na Matrixu, a on prohlásil, že nejlepší obchodní artikl planety Země je pivo. No, vidíš. Pivo při obchodu s jinými civilizacemi mimozemskými. No a co? Kdo má nejlepší pivo na planetě? Češi. Máme záznu budoucnost. Kam se hrabe nafta? Aha. My budeme obchodovat nejlepší pivo v galaxii, protože nejlepší pivo v galaxii má údajně planeta
A nejlepší pivo na planetě má kdo? Češi. Češi. Ta je vynikající budoucnost. No, tak to je skvělá zpráva. Tak já tam musím takhle ten zlatý mok dát na obrazovku krásný. Ano. Tak. To je skvělá budoucnost. Tak ještě teďko, aby sem nějaký ty obchodní parteři od někač přilítli a chtěli to od nás. Ne, oni už tady jsou, teď jde o to jenom, aby to se doviděli o Česku. Že? Tak. Aby ochutnali český pivo. Aby věděli... Ale možná, že už... To my nevíme, že jo, tady, jak my můžeme vidět, když v Česku někdo nakoupí nějaký hektolitry piva, někam se vyvezou, jestli že nejdou do vesmíru. No právě, přesně tak, no. Ale ta budoucnost, jakou máme před sebou. Ale určitě to neprodáváme my, takže to bude asi nějaký překupník, který z toho bude teďko mít. Teďko no, ale do budoucna to už budeme prodávat přímo. Jde o to zase, jestli ti lepší z toho vesmíru vůbec budou vědět, co to je obchodování, ano? Jo, to, tam to tvrdí, že se... Tak on to je barter třeba, to se ne, tam se nepohybou peníze, že? Buď barter, anebo si to vezmou, nebo se někoho ptát. Oni nám dají zlato třeba. Nebo ne, si to vezmou ne, prostě. No. Ne, tak to, tam jsou i slušný mimozemský civilizace. Ano. Tak já pokročím. Uznávaný americký anesteziolog doktor Stuart Hameroff, já se omlouvám, ty jména se můžou číst jako různě, a jeho britský kolega Roger Penrose před časem informovali o vědecké teorii, která potvrzuje existenci posmrtného života. Jakmile člověk zemře, kvantové informace zůstávají žít mimo tělo ve vesmíru jako duše, uvedli věci. Samozřejmě museli tam nadspat slovo kvantový, aby to vypadalo vědecky, ale po smrti člověka zůstává jeho duše. Vidíš, kam až věda dospěla. No, tak jde o to, kdo to je, vid? Uznávaný americký anesteziolog. No. No, to je jedno, kdo to je. Ale jako vyšlo to v nějakém vědeckém časopise, pravdě. Aha. Vědecké... Oni sice tvrdí, že ta duše zůstává, když se ten člověk vrátí v těch zážitkých blízkých smrti, takže se to vrátí do nějakých mozkových turnbulů, ty informace kvantové, což je ta duše. No. Ale už je to hezký začátek. Tak. No, uvidíme. Potom jsem se dočetl, že jedna psycholožka tvrdí, fantazirování o zabití svého šéfa je normální a pozitivní věc. Nejsem asi pozitivní, když jsem tímto způsobem nefantazíroval. No, tak psycholožky jsou taky jenom... taky blázni. Já to ani nechtěl říct. No. Kuriozní žalba přistála na stůl jednoho z moskevských soudů. Jistý D. Razumilov žaluje společnost Apple za to, že z něj telefon iPhone, přesně jedna aplikace virtuální peněženky, z obchodu App Store udělá geje. Po firmě požaduje přesně 1 000 000 rublů. Co přesně se stalo a z čeho razil firmu Apple viní? V roce 2017 si na svůj iPhone nainstaloval aplikaci virtuální peněženky. Místo objednaných bitcoinů mu však přišlo podle něj 69 gaycoinů. Což vůbec nevím, že existuje něco takového. To je kryptoměna vyrobená pro členy LGBTQ komunity. K transakci měla být připojena zpráva s textem neodsuzuj, dokud to neskusíš. Tak ano, to zkusil. Tak to zkusil. A od té doby je gay. A protože je od té doby gay, tak to má ve společnosti těžký. Má stížené společenské uplatnění jako gay a proto požaduje 1 000 000 rublů. Naopak, v dnešní společnosti to mají snad i lepší, ne? Nejhorší na tom, jak se říká, bílý heterosexuální muž, ten je úplně nejhorší. Má podmínky. No, takže... A to já se zase čet teď, že v Americe nějaký muž vysoudil na milenci jeho manželky bolestní asi ve vyšší za citové utrpení asi 750 tisíc dolarů. No. Protože citově trpěl, tak a on mu teda svet manželku, tak za to dostal, soud mu to přiznal, jo, to není.
Zatmrce možný všechno. Tak, tam, a tohle je taky dobrý. Všechno. Masarykova univerzita, konkrétně fakulta informatiky, uzavřela se společností Speed Press Plus smlouvu o výrobě a dodávce reklamních předmětů v hodnotě 228 tisíc korun. Na tom by nebylo nic neobvyklého, kdyby mezi reklamními předměty nebylo 5000 kondomů, 90 menstruačních kalíšků nebo 1500 plácaček na mouchy. Co to k sobě hodí, co všechno? Ale to jsou reklamní předměty. Tak jako u těch studentů bych to ještě chápal, ale ty plácačky na mouchy. To je už... u těch starších zase, potom. Hmm. Jasný? Tak. Jako, k čemu těm starším jsou ty plácačky na mouchy? No, to jsem nepochopil. No tak třeba k tomu, já nevím. Modálnější ženy, jo. Nebo ženy muže. To si domysli. Tak. Dobře. Syntetické sladidlo aspartam se v minulosti používalo jako chemická zbraň k ochrnutí nervového systému. Dnes to jídlo a farmaceutická parta přivádává do jogurtů, dortů, limonády a léků, protože politická parta jim dala zelenou. Ano. No a teďko tady, to už jsem skončil s perličkama, ale četl jsem něco a zalíbilo se mi definice, co je osvícení. A tam bylo napsáno, je to schopnost vidět realitu takovou, jaká je. Osvícení se mi nezdá, že by to bylo správný výraz, schopnost, tak jsem si to trošku upravil, že osvícení je stav člověka, který je schopen vidět realitu takovou, jaká skutečně je. Mm-hmm. To se mi docela líbí. Ano. Že já úplně nepřijímám takový někdy ty buddhistický výklady, zase mě někdo napadne. Určitě, že jsem nepochopil, jak buddhisti vnímají ego, když jsem si ho definoval jinak, ale že prostě osvícení je to, když někdo sedí v lotosovém květu, v bílém prostě radle a denně 20 hodin medituje, je v jakémsi samádhi. Já si myslím, že to není osvícení, ale tato definice se mi prostě líbí. Mm-hmm. Osvícení je stav člověka, který je schopen vidět realitu takovou, jaká je. Čili z toho vyplývá, že prakticky nikdo osvícen není, takže skoro nikdo nevidí realitu, nebo prakticky nikdo nevidí realitu taková, jaká je. Čili... Je to osvícený, že jo? To je jasný. No. Tak, ale přibývají teďko, nebo oni jsou... Jo, schopnost vidět realitu taková, jaká je, to je zase, my jsme se na to mohli podívat z různých úrovní poznání a mohli bychom zase říct, že jsou různé stupně toho osvícení. Tak teďko bych už jenom organizační věci, rád bych zdůraznil, teda upozornil na to, že 12.10., to znamená tuto sobotu, je seminář v Českých Budějovicích. Takže ano. Prosím, přihlašte se včas. Potom, protože došlo k přesunutí seminářů, takže 17.11. bude seminář v Ostravě, teda pardon, 27.10. bude seminář v Ostravě Porubě, potom 17, kdo bude seminář Umění žít a milovat. 17.11. bude seminář v Ostravě s tématem životní a zdravotní potíže a 1.12. bude seminář v Olomouci. Opět teda téma zdravotní a životní potíže. No jo, dobře. Tak, takže dáme písničku. Dobře, takže můžeme dát jednu písničku teď. Ano, vrazíme ji tam. A tak stále jdem. Zase, kdyby to náhodou bylo minule, já si myslím, že ne. Ne, to nebyla delší dobu. Ta nebyla delší dobu, takže to tam šoupnem. A jak jistě víte, dám vám tam jeden stereo obrázek.
Dneska mi připadá docela těžký. Takže koukejte na to schválně, jestli to rozluštíte. Kolik vás bude? Tak jedem. Co na nás čeká, skoro nikdo netuší. Informační balast, všechno a všechno přehluší. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a korexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří, kam kráčí tvor za tvorem, pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Nemocní bez lásky mocí posedlí, utáhnout opasky zase nám zavelí. A žádné otázky ještě nejste dospělí. Chce to jen zvednout hlavu, rány se znovu zacelí. A tak stále jdem někdy vpřed, někdy vzad, někdy žízeň, někdy hlad, někdy bdíme, někdy snad, chce se nám jenom spát. A tak stále jdem ve stresu, bez lesu, od útesu k útesu, bez víry a kodexu, na neznámou adresu. Kam naše cesty asi míří, kam kráčí tvor za tvorem, pochybnosti hlavou víří, co je za obzorem. Možná už víme, co nás svírá a co nám chybí, že je víra. Možná už víme, co nás svírá, co nám chybí, že je víra. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Ano. Já jsem velice překvapen, jak kolik lidí mi rozluštilo ten dnešní stereogram, protože to podle mě bylo docela těžké. Sám jsem to tam dost blbě viděl, ale opravdu je vás tady skutečně mnoho a to mi těší. Je vidět, že se lepšíte stále. Takže paráda. Míro, a my pojedeme teda už teď asi do tématu, že jo? Příčiny životních a zdravotních potíží a jejich řešení. Já tam ještě šoupnu číslo telefonu, takže poslouchejte, abyste mohli případně volat. Studio Plzeň.
zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak jste to slyšeli, telefon je puštěn, kouknu pro jistotu, ano, je puštěn, můžete volat. A ty můžeš mi rozečít, prosím. Tak a já tě neslyším, to je krásné. Jestli to není nějaká otázka. Jo, no tak to je dobrý si zapnout mikrofon, když kladeš tuto otázku. Už jsem udělal teď. Mnoho lidí ani ne. Jo, takže já nevím, vypadá to, že asi tady není, tady jsou samý... Aspoň jeden. No, oni jsou tady samý odpovědi na, ty, na ten stereogram a já to teda musím projet, jestli tam někde se nevloudila nějaká otázka. Ne. Míro, ne. Čoveče, dobrý. Ne. Mrzí mi to, ale fakt ne. Leda se ještě kouknu tady do mailu. Já totiž musím sledovat dva Skypy a tři maily, jestli se tam jeden neobjeví. A ne vždy to přijde hned, jo. Někdy ten mail taky trvá docela dlouho. Včera jsem zrovna dostal vynadáno od jedné posluchačky, že to nesleduju. A kdyby věděla, co všechno já tady musím sledovat, aby mi neuteklo občas, tak to by teda se jí asi, to se jí teda vůbec nezdá. Ne. Nic tady není. Jsou tady samé takové připomínky k různým jiným věcím, ale jinak nic. A to dělá ty chybu, vážení, protože téma je příčiny životních a zdravotních potíží. A to tak byste třeba určitě měli... Třeba musím k tomu něco říct. Třeba k tomu něco musí říct, aby si uvědomili, co vlastně, na co se můžou ptát. Tak prosím, Jiro. Jinak jsem... se začal věnovat tématu, který si po mně vyžadoval předminule. A to byl? Pobytu bardu a tak. Ano. Jo, zatím studuju literaturu, pak se pokusím získat vlastní informace, pak bych to zhutnil. Ano, výborně. Tady přišlo samozřejmě mnoho takových odkazů na různý lidi, kteří se tím zabývají. Je zajímavý, když se člověk tak trochu přečte, tak zjistí, že každý to vidí trochu jinak a všichni mají pravdu. No, tak oni se docela shodují, že jo. Tak většina těchto knih, které jsou napsány na základě nějakých hypnotických terapií, kde se vlastně ty informace získají od lidí, že jo. Dost se to věnuje tomu, jak se lidé připravují na tenhle život, jaký si stanoví úkoly, co mají prožít, domluvají se s partnery. Ale ne, tak spíš se jedná o to, že třeba nepřinesu něco úplně nového, ale ono těch knih vyšlo dost, takže spousta lidí nemá tolik času přečíst těch knih, takže jeden dvouhodinový pořad by třeba mnoho lidem poskytl nějakou základní informaci a představu, ať by museli číst těch knih. Nějaké ty knížky přečíst, protože času je málo. Že? Takže jsem teď na tom začal pracovat, takže se pokusím to nějak udělat tak. Výborně, to je další téma zajímavé bude. Tak, prosím. Teďko, takže já navazuju na to, o čem jsem mluvil. Posledně mluvili jsme o přisedlících, kdy jsem mluvil o tom, jak si vlastně promlouvám s tím přisedlíkem, zjišťuji nějaké informace o tom přisedlíkovi, zejména pro ty lidi, pro které to je určeno, aby věděli, co ten přisedlík byl za života. Jak už jsem říkal, stalo se mi častěji, že ty lidi mi napsali, ano, to je přesně náš dědeček nebo tatínek. Jo, jak jsem popsal teda, jak se ten člověk choval za života, nebo popsal, nebo jsem dostal mail, ve kterém mi jedna žena napsala, protože oni mi napíšou, že má nějaké problémy, ne to. To je jako, kdybyste tady s námi žil. Jo, jak jsem popsal chování přisedlíka za života, ale on se projevuje
v daném případě přes to dítě. Jo, tak se proživil. Takže to je ta fáze, kdy získám informace, potom ta fáze, kdy se bavím s tím přísedlíkem, kdy někdy se chovají smízlivě, vybíravě, někdy se chovali ke mně až tak vulgárně, že to zde ani nemohu citovat. Přisedlíci, ano, někteří. No, jeden přisedlík, teda to. Jedna žena měla přisedlíka a volala, že, nebo psala, že jí hrozně špatně a že celou noc nespala, tak jsem a jako náhle prostě z ničeho nic, takže tam byla klika v tom, že ten přisedlík tam byl chvíli teda, tak jsem se teda napojil a přisedlík, nebo přisedlice, protože to byla přisedlice, mě oslovil opravdu velmi hrubě, jo. Takže ani to nebudu citovat. Nikdy na seminářích si troufnu. A nebo po desáté, a to nikdy nemáme, po desáté, že? No tak zase, to nebyl výraz, který by děti kolem 15 let nezdali, že? No nic, takže když se potom teda s tím přísedlíkem domluvím o tom, že by měl jít nahoru, což se mi zatím ještě naštěstí vždycky podařilo, zejména díky tomu, že neustále posílám tu energii srdeční čakry, tak potom teda v poslední fázi, když ten přísedlík souhlasí s odchodem, mu popisuji, co má dělat při odchodu nahoru. Budu to tady přesně citovat, ale je to i v té meditaci na odvádění přísedlíku. Postav se, zavři oči a vnitřním mentálním zrakem se podívej nahoru skrz temeno hlavy. Nad sebou vidíš dlouhý tunel a na jeho konci zářící světlo. Někdy se ptám, jestli to vidí, vždycky to vidí. Někdy sami se ozvou, někdy se ozvou, jo, to už jsem viděl mockrát, aha, tak tam jsem měl jít, nebo no, když já jsem viděl nějaké světlo, tak jsem si myslel, jestli to nejsou nějaký ohně pekelný, tak jsem se bál tam jít, že jo. Takže potom říkám, to světlo je zářící světelná bytost, která tě energií podobnou té, kterou jsem ti posílal, bude přitahovat nahoru. Již cítíš, jako by tě ta energie nadzvedávala. Já ti ze spoda pošlu rovněž energii a poletíš nahoru. Poté se s přísedlíkem rozloučím a pošlu co nejsilnější proud energie ze srdeční čakry a přitom si představuji, jako ta energie prostě tím tunelem zvedá nahoru. V podstatě téměř vždy se mi po té delší rozmluvě, které s tím přísedlíkem mám, kde mu mnohý případek vysvětlím, v čem dělal v životě chybu, jak má pracovat se srdeční čakrou, proč se mu to někdy, když je s tím problém, tak se mu vysvětluju, co páchal v těch minulých životech a proč se mu to dělo. Takže poté, když teda ho posílám nahoru a loučím se s ním, tak mi většinou poděkují. Poté udělám vždy tomu nositeli toho přisedlíka ochranné vajíčko, které naplním energií srdeční čakry, tak, jak se prostě běžně to ochranné vajíčko dělá. Protože já potom posílám informaci, buď to pro toho nositele, nebo pro někoho, kdo teda měl zájem na odvedení toho přisedlíka, tak vždy zdůrazňuji nutnost práce na sobě a provádění meditací, což bývá nejčastěji meditace na srdeční čakru, popřípadě meditace na srdeční čakru spojená s meditací na pokoru a sebevědomí, nebo v případě, že se jedná o, jak bych řekl, životní problémy, pokud se jedná o zdravotní problémy, tak meditace na srdeční čakru spojená s léčebnou meditací. Je to velice důležité, protože i v těch meditacích se dělá to ochranné vajíčko, což je
velice důležité, protože tyto lidé jako tím, že už se ptav jeden ten přísedík dostal pravděpodobně nebo ve většině případů, nemají dostatečně silnou energetickou ochranu a je potřeba, aby si dělali z toho důvodu, aby se samozřejmě nepřivtělil další přisedlík. Pokud to se dělá pro někoho jiného, což bývá celkem často a jsou ty případy, kdy těm lidem se to ani nemůže říct nebo neříká, tak je potom na tom, kdo na to má zájem, co bývají příbuzní kamarádi, a když ten dotyčný to, buď to o tom se mu to vůbec nedá mluvit, protože je nepřístupný těmto informacím, nebo prostě ten člověk by takovou informaci nepřijal, tak potom je potřeba, aby ten dotyčný co o to požádal, aby teda dělal to ochranné vajíčko, případně mu posílal tu meditaci, posílal mu teda tu energii ze srdeční čakry. Ale říkám, to vždycky je potřeba zdůraznit, že je velice důležitá ta následná práce na sobě. Jsou někdy takové složité případy, teďko jsem dostal e-mail, který mě docela potěšil, protože takové ty, se přiznám zcela otevřeně, když dostávám žádost, že má někdo rakovinu, zejména v pokročilém stádiu, tak nevím, zda to už není rozhodnutí té duše, ale teď jsem asi před někdy v dubnu jsem odváděl přisedíka a zrovna dneska jsem dostal, nebo včera, jsem dostal e-mail, že ten zdravotní stav, kdy doktoři už zjistili znova nádor po takzvaně dvouletém léčení, že jo, a říkali, že už ho nemá cenu operovat a podobně. No a po půl roce ten pacient má ten rozvoj toho nádoru zastavený, cítí se daleko lépe a je optimistický. Takže jako samozřejmě to naplňuje takovým pocitem, že nedělám práci zbytečně, ale zatím ten člověk o tom vůbec neví, že jo. To bylo potřeba, aby on si dělal tu meditaci, včetně té léčebné meditace, protože pak by měla šanci, že se úplně uzdraví. Že i ten nádor, který se zastavil jeho rozvoj, že se začne třeba i zmenšovat nebo úplně odeznít. Takže ta práce, ta následná práce je skutečně velice důležitá. A většina lidí to chápe. Většina lidí, když dostane ten e-mail, tak říká ano, budu na sobě pracovat. Protože ono už to, že oni pocítí to zlepšení, tak vnímají, že ten smysl to má. Že jo? Mm-hmm. Tady je i zajímavá to, třeba ten případ, co jsem říkal, který zdaleka není neobvyklý, to znamená není neobvyklý v tom slova smyslu, že ty lidé to prostě nevědí, že jim někdo odvedl, nebo já, přisedlíka, nebo rozptýlil tu parazitickou kvazibytost. Jejich stav se zlepší, oni to vložně cítí, prostě dokonce pominou ty zdravotní potíže, tak prostě mají, jak bych to řekl, skeptici mají smůlu v tom svádě to na placebo efekt. Když to o tom ten člověk neví, tak jak to může být placebo efekt? Že? Ano, ano, a přesto to funguje. Jo. Přesto to funguje. No. Já bych si v téhle souvislosti dovolil tak mírně odbočit v jedné věci. Ono v současné době je mnoho různých léčebných postupů a pomocí, které jsou, jak bych řekl, prosazovány těmi lidmi, kteří je provádějí. Jenom já proti žádné metodě nemám žádných námitek, pokud je prováděna tím, kdo to dělá skutečně v zájmu těch lidí a má otevřenou srdeční čakru. Jenom bych chtěl upozornit, protože to se bohužel často děje. Nedělat jednu věc
A proto je tvrdit, že tato jediná metoda je samospasitelná. Jo? Protože oni, ty lidé mají tendenci, když se chytnou nějaké metody, začít tvrdit, tím se vylečí všechno. Jo? Jak jsem tady mluvil nedávno o tom, že třeba přechod na stravu zdravou a vhodnou pro konkrétního člověka, proti čemuž nemám půl slova, to samozřejmě je dobře, ale tvrdit, když si přejdete na zdravou stravu a to, tak si pak můžete i odvést toho přisedlíka. Jo. To, já neprosazuju, že jediná metoda uzdravování je přisedlík, ale na druhou stranu, když je tam ten přisedlík, tak ten člověk se vůbec ani nedostane k tomu, aby přešel na tu zdravou stravu. Protože ten přísedík to třeba ani nedovolí, aby ten dotyčný došel si teda zjistit, která je ta strava pro něj vhodná. Já, protože se s ním setkávám častěji, je potřeba, a teďko to možná je víc než pro lidi, kteří se chodí k těm léčitelům, tak je to i pro ty lidi, kteří léčí a používají těch metod, je potřeba to chápat tak, že není jedna jediná metoda, která léčí všechny. Jo? Prostě odvedení přisedlíka není všelék. Rozptýlení parazitické kvazibytosti není všelék. Regresní terapie není všelék. Jo? Je mnoho variant těch, ale je potřeba vnímat to v celém tom komplexu. Neříct si tak jedna věc, tato metoda vyléčí všechno. Tak. Jenom na to chci potřebu upozornit, protože to je opravdu velice důležité, aby lidé se chytnou nějaké metody, ona jim pomůže a ona jim pomůže v jednom případě a vylečí jim třeba jednu věc a oni potom, teďko se bavím o těch lidech, kteří to vnímají jako z pohledu těch takzvaně pacientů, že oni si řeknou tak a teď mi to vylečí všechno, ale ono mu to vylečí jednu věc a ty ostatní věci jsou potřeba třeba léčit jiným způsobem. Jo? Když budu se pohybovat v rámci teda toho, co tady vykládám, tak jako někomu je možné odvést přisedlíka a ono mu to výrazně pomůže, ale nevylečí mu to všechno, protože tam má prostě karmické věci a je potřeba se věnovat třeba té regresní terapii. Jenom je potřeba opravdu vnímat ty věci komplexně, získat si co nejvíc informací, neulpět na jedné metodě. Já samozřejmě chápu, že když dělá někdo jednu metodu a ještě se s ní živí, takže má tendenci přesvědčovat i ostatní, že to je zrovna tahle metoda, že umí všechno. No. A teď to nemyslím jenom, že by to bylo z toho důvodu, že by ti lidé, vím opravdu, šlo jenom o peníze. Oni s tím mají úspěchy a podobně, tak mají pocit, že se to dá aplikovat na všechno, ale nedá. Neexistuje žádná léčebná metoda, která by se dala aplikovat absolutně na všechno. Ani odvedení přisedlíku. No. Se to nějak vůbec zaseklo. Teď se to nějak zaseklo, neslyšel jsem. V případě odvedení přisedlíků, no, že to už vůbec ne, protože vůbec ne, no. Odvedení přisedlíků jako pomůže, ale teď se jedná, o jakého přisedlíka se jednalo, že jo? Uh-huh. A to za prvé, protože ne všichni přisedlíci jsou negativní a působí ty problémy, vždycky odebírají energii. Ale druhá věc je, jaká je osobnostní charakteristika toho nositele. Protože ty problémy můžou být dané tou osobnostní charakteristikou toho nositele. Jo? Takže o odvedení přísedlíka, jako když je někdo alkoholik a odvede se mu přísedlík alkoholik, tak to ještě neznamená, že je automaticky vyléčen alkoholismus toho nositele. Bez toho odvedení to třeba nejde. Ale to ještě neznamená, že se vylečí, protože příčina toho alkoholismu už může být v té samotné osobnostní charakteristice toho člověka. A proto tam třeba i přisedlík alkoholik, protože si to chtěl užívat. V podstatě, já jenom to chci zdůraznit z toho,
že je potřeba přistupovat tomu komplexně a důležitá je, opakuj se, posté práce na sobě. Ano. Velmi podobný přístup nebo postup, jako je odvázení přísedlíků, je při odvádění těch takzvaných usedlíků. To znamená, původně jsem tomu říkal poltergeist, dneska se mi zalíbilo, mi někdo napsal usedlík. To znamená duše, která po smrti neodešla nahoru, ale není přivtělená a většinou je vázená k určitému místu. To znamená, není přisedlá, ale je usedlá. Další příčinou životních či zdravotních potíží bývají takzvané parazitické kvazibytosti. Je to název, který jsem vymyslel, protože paraziti to jsou, ale proč kvazibytosti? Kvazibytosti proto, že se nejedná o bytost v pravém slova smyslu. Bytost v pravém slova smyslu má vždy svobodnou vůli. Parazitická kvazibytost nemá svobodnou vůli. Jedná se o program. Stvořený program, stvořený jinou osobou. I když jsem dostal otázku, zda ten nositel v tomto případě té parazitické kvazibytosti, zda si ji mohl stvořit sám. Zatím jsem se s tím nesetkal, ale nedá se to stoprocentně vyloučit, že někdo dokonce cítí takovou nenávist k vlastní osobě, že by si mohl i stvořit tu parazitickou kvazibytost. Ale nemyslím si, že by to bylo jako běžná věc. Nebo přesně řečeno, nesetkal jsem se s podobným případem. Takže ta parazitická kvazibytost je program, který je stvořen buď z nenávisti, zášti či závisti, nebo je to prokletí, což je v principě podobný, a nebo je to někým už kvalifikovaným, nějakým mágem, a já si prostě troufnu říct, že vždycky v tomto případě se jedná o černého mága, protože bílý mák by nikdy netvořil parazitickou kvazibytost, tak je stvořena a jedná se o program. To znamená, u parazitické kvazibytosti nemá smysl s ní mluvit, protože, jak už jsem tady uvedl, je to asi stejné, jako se bavit s Windows desítkama. To jo. Bavit se můžem, ale má to stejný výsledek. Jo? Ano. Protože tato kvazibytost, to znamená jako bytost, může jednat pouze v rámci algoritmu toho daného programu a nemá svobodnou vůli. Proto v těchto případech používá metodu rozptýlení, který se také dá nazvat čistící meditací. Rozptýlení proto, protože se jedná o program a program si můžeme představit jako program, ať už je to v počítačové teda hantýrce, prostě soubor jakýchsi písmen, který funguje jenom, když jsou pohromadě. Já je nezničím ty písmena, ale rozptýlím. Tím výbuchem se rozptýlí a když jsou rozptýlená samotná písmena, už to není program a nefunguje to. Ty jsi říkal, že nemá svobodnou vůli, a co my jako bytosti nebo lidé, myslíš, že máme svobodnou vůli, pokud žijeme jako běžní občané, těch 95% běžných občanů nebo lidí, myslíš, že mají svobodnou vůli? Určitě, určitě. Mají, jo? Musí se na to podívat z pohledu duše. Jo? Já jsem kdysi formuloval, protože jsem měl otázku, jestli existuje svobodná vůle. Jo? Ano. A já jsem to řekl, že osud člověka rovná se svobodná vůle duše. Pokud je uzavřen v tom Matrixu, dalo by se říci, přesto má svobodnou vůli? Protože si to vybral. K tomu se dostanu právě v té, až doufejme, že se mi to povede, v dohledné době. Teď mám ještě připraveny další dvě témata na příští dva pořady, takže doufám,
to jsou skoro 3 neděle, se mi to podaří, o tom bardu, to znamená v tom životě mezi životy. My si vybíráme ten život a určujeme si, co si tu máme prožít, jaké úkoly. A to je ta svoboda. To znamená, my si i vybíráme ten život v tomto Matrixu a jsme si vědomi, svobodně, ta duše si svobodně vybírá. Samozřejmě jsou tam jakýsi rádci, který nám radí a doporučují, co bychom si měli vybrat v rámci svého potřeb, svého vývoje. Ale vybíráme si to svobodně a v tom je ta svoboda. Ale potom prostě už třeba ty úkoly, a my si sami vybíráme rodiče, vybíráme si stát, místo, kde se inkarnujeme, i teda tím pádem se vybíráme i teda to, co by se dalo říct, uspořádání toho systému, jak já nazývám ten Matrix. No, takhle. No, já tomu rozumím samozřejmě, ale třeba konkrétně já osobně si myslím, že já nevím, půl života jsem žil, víc než půl života jsem žil prostě jaksi v tom Matrixu, kde dnes vidím, že jsem tu svobodnou vůli jaksi neměl. A to jsem si taky vybral. A potom najednou jsem si vybral, že na to mám přijít. Určitě. No, ale v tom případě jako se vůbec nemusím snažit. Když se takhle rovnou vyberu, tak na to prostě přijdu, ať se snažím nebo ne. Ty jsi vybral i to snažení. No, to je teda zajímavý, no. Tak to už potom, ale jako opravdu je to daný všechno předem, dalo by se říci. No všechno ne. Já se vracím k tomu, co už jsem tady říkal mnohokrát. My si určujeme základní principy, které si máme prožít. Jo? To znamená, ne všechno si určujeme a není přesně dáno, jakým způsobem si ty principy prožijeme. To už máme v rámci teda toho systému tady, můžeme tomu říkat Matrixy, máme tam určitou svobodnou vůli. No, dobře, no, tak jo, tak pokračuji dál, Jan. Tak jenom tak mi to napadlo. Ano. Ne, to já mám rád tyhle otázky, protože zastupuješ posluchače v tomhle případě. Tak to nevím, to napadá mě, no, posluchači bohužel se nesnaží. Jo, tak jestli si to vybrali. Třeba spokojní jste s tvojí zástupnou rolí. Ano, dobře. Kolikrát dostanu vynadáno, že do toho moc kecám, tak já nevím. Někdo je spokojený. No tak ono je rozdíl kecat a ptát se, víš. Tak jo. Tak povídej dál. Ne? Principem, jak jsem říkal, toho rozptýlení, jenom upozorňuji, kdyby se mě někdo zeptal, jak jsem na to přišel, prostě dostal jsem, jak postupovat při těchto případech, jak u těch přisedlíků, tak i u toho rozptýlení těch parazitických vazibitostí. Dostal jsem to prostě ze zhora. Já doufám, že posluchači chápou, že to ze zhora myslím od nějaké bytosti, která je vůči mě tak milostivá, že mi tyto informace předává, nebo vůči mě, ona je spíš milostivá vůči lidem, kteří to potom používají a pomáhá jim to. Že? A vím skutečně, že tato metoda toho rozptýlení těch parazitických kvazibytostí, po případě i některých případech léčení, je až neuvěřitelně jednoduchá a přitom účinná. Jo, protože na to nemusí nikdo nic umět, nemusí si s nikým povídat, nemusí nic vidět, jenom prostě to vykoná a skutečně to funguje. Takže principem té čistící meditace je uskutečnit jakýsi výbuch energie, který rozptýlí parazita nebo energeticky vyčistí určité místo. Rozdíl je samozřejmě mezi tím, zda tak činím u sebe nebo u někoho jiného. A já teď popíšu konkrétně, jak to provádím. V prvním případě, to znamená, když to činím u sebe, s každým nádechem a výdechem přijímám co největší množství energie
sedmou čakrou do své třetí čakry, to znamená při nádechu. Energie proudí do sedmé čakry, při výdechu proudí do třetí čakry. Na rozdíl od všech jiných ostatních postupů, kdy se zpracuje s čakrami, ta energie neplyne dál, ale naopak se tam hromadí. Jo? Nejčastěji, kde bývají ty parazitické kvazibytosti, bývají na třetí a šesté čakře. Na třetí čakře především jsou ty parazitické kvazibytosti vytvořené z nenávisti. Jo? Většinou to není vědomý proces, že někdo stvoří parazitskou kvazibytost, ale je tam prostě ta nenávist, která ho vytvoří, tu parazitskou kvazibytost, a ta odebírá energii. Ta parazitské kvazibytosti, které i ovlivňují chování určitým směrem podle toho stvořitele, což většinou bývá mák, protože už je k tomu potřeba něco umět, tak ta bývá, ten bývá umístěn v šesté čakře. Samozřejmě zejména to bylo mezi bývalými partnery, kdy ta nenávist směřuje vůči tomu druhému partnerovi za to, že ho opustil, tak bývá umístěna i na druhé nebo na čtvrté čakře. Výjimečně na krční čakře. Na té druhé, protože to je sexuální čakra, čtvrtá srdeční, takže tam bývá, ale skutečně 90, možná 95% podle mých zkušeností je umístěno na té třetí a šesté čakře. A opět bych řekl, že z těch 90% 75, možná až 80 je umístěno na třetí a na té šesté čakře je jich 10 až 15%. Takže tam je vlastně to nejčastěji soustředěno. To znamená, když mám tu informaci, na které čakře, což bývá především na té třetí čakře, tak přijímám energii sedmou čakrou do své třetí čakry a teď tam tu energii hromadím. Pokud se jedná o pomoc jinému člověku, tak přijímám energii sedmou čakrou do třetí čakry při nádechu a při výdechu, posílám tuto energii do třetí čakry toho druhého člověka, po případě bytosti, protože se nemusí vždycky jednat jenom o člověka. A opět hromadím tu energii tam. Já osobně si pomám ještě rukama, to znamená, že držím ty ruce, tak jako když bych si někdo představil, že drží takový míč, asi tak na volejbal, a čím si představuju, že tam přidržuju tu energii těmi rukami v té čakře, aby prostě neunikala do prostoru. A teďko tam neustále tam prostě tu energii, bych řekl, hustím tak dlouho, až se tam prostě vznikne jako hodně nahuštěná energie, jako bych řekl, vysoce výbušná směs. To s těma rukama je dobrý z toho důvody, že já tam i, ale já nemyslím si, že to je jenom moje výsada, že tam i cítím tu energii, jak moc je tam ta energie jako nahuštěná, jak moc už je silná ta výbušná směs. Počet jako nádechů a výdechů je jako prostě individuální. Určitě teda víc než 3 nádechy, spíš takových 10, aby se tam opravdu ty energie dostalo. Je to možné si představit pro techniky, jako seš ty, že prostě se tam, je to obdobné jako komplexe ve válci u motoru auta, že jo. To u toho dieslu se tam prostě stlačí, až je tam ta výbučná směs. Poté se přijme velké množství energie zároveň do sedmé čakry a přímo, ne kanálem ze sedmé čakry, ale přímo do hrudi a také ne do srdeční čakry. A pak s mocným, hlasitým výdechem
a nebojte se to opravdu vystřelit, to ká. Pošle tato energie jako zápalný blesk do stlačené energie v té příslušné čakře nebo většinou ve třetí čakře, která tímto výbojem exploduje. Buď to dělám u sebe, nebo u toho někoho druhého. Pak to ještě teda dvakrát pro jistotu zopakuji, čímž zajistím, že by to ty parazity, ty programy skutečně rozptýlo a odaslalo co nejdál do vesmíru. Já ještě dokonce ty výbuch podporuji ještě gestem rukou napodobující výbuch, že prostě takhle ty ruce, které jsem měl u sebe, tak je rozhodím. Ono se to zdá jako úplně zbytečné, ale je to práce s energií a vše, co nám napomáhá k tomu podpořit tu energii, to znamená prostě jak, jako rukama držet tam tu energii a pak těma rukama takhle rozptýlit toho parazita, tak já si myslím, že to k tomu přispívá, protože je to vlastně taková zlepšená vizualizace. Tak, snad jsem to vysvětlil srozumitelně. Snad ano. Jinak samozřejmě je tam meditace na čištění nehmotných parazitů, takže každý je veden tou meditací, takže tam stačí, když si to pustí a bude podle toho postupovat. A samozřejmě vždycky na závěr dělám to ochranné vajíčko. Kromě rozptýlení té parazitické bytosti je zde ještě jeden možný přístup, který jde více k podstatě věci a může být principiálním řešením potíží. Kletba nebo prokletí jsou vytvořeny z nenávisti. V takřka všech případech je kletba výsledkem silných emocí na základě pociťované bolesti psychického utrpení, které však mívá často základ ve fyzickém utrpení, ale ne vždy. Jenom upozorňuji na základě pociťované bolesti psychického utrpení. Jo? To znamená, upozorňuji na to z toho důvodu, že my můžeme někomu ublížit, ani si toho vůbec jsme vědomi, protože nás ani nenapadne, že to, co činíme, že by to tomu té druhé bytosti mohlo činit psychické utrpení. To znamená, pak se divíme, že nás někdo nenávidí a vůbec nevíme proč, protože z našeho pohledu nic takového nebylo. Musíme to upozornit. Jo. Já nevím, jestli můžu přerušit, máme tu hovor. Takže Karle, prosím, můžeš. Ahoj Pavle, ahoj Míro, dobrý večer. Míro, já děkovat se má, já už jsem ti sice poděkoval, ale chci ti jenom alespoň ve zkratce v rychlosti krátce znovu opět poděkovat. Míra mě totiž odváděl parazita a já to řeknu to slušně. Ne, parazita, kvazi. Takže rozptýlil. No. A proč volám? Kvůli ostatním lidem. Řeknu to slušně, ale puberťácky. To byste lidi nevěřili, já jsem byl 3 dny úplně v čudu, puberťácky řečeno, slušně. Dneska už skáču, se zase vytahuju, ne, to se to kecám. Jo, jsem krotkej, jsem v pyžamu a jdu zase na další meditaci. Volám, jen z toho titulu děkování a vděčnosti je málo, má se to hned, takže Míro, ještě jednou děkuju. Jo, a nepodceňujte to lidi. Já byl vyřízený, jak kdyby mě vytáhli z ringu 3 týdny. A jo, potom odvedení, teda o tom rozptýlení. Ne, když jsem to měl, dneska už tady skáču, dneska už šaškuju a už to. Aha. Tak včera mě to dělal nějak tak a... A jak jsi mi dopsal ten mail, hned jsem skočil na ty meditace, jasně, protože nic se nemá, jo, podceňovat, jo, a 3 týdny jsem byl od tohoto připrchlíka, já jim tak říkám legrační, jak jste se jednou přeřekli, legrační, tak jsem byl tak tejranej, že do mě nic nebylo, neviděl jsem, co se děje, říkám slušně v čudu. Úplně mimo. Ani na sraz si nepřijel, takže to bylo špatný. No jo, to my bychom jeli. Já vás nechci zdržovat, chlapi, Miroslav, ještě jednou děkuju a mějte se, pánové. No, my bychom jeli, ale proč jste teda nepřijeli?
No, protože, jak ti říkám, já jsem byl úplně mimo, já nevěděl, co se se mnou děje. Já už jsem furt kontroloval, to je šumanka, tamhle tohle blbne, tamhle tohle blbne, tak jsem v přechodu, už konspirace, co to se mnou je, jo. Kolik je ti let, můžu-li se zeptat, protože u chlapa to většinou... 3 roky dospělý jsem, říkají, tak 53, no, ale jako píšou ve občance teda. Jo, takhle. Já říkám 33. Jo, jasně. Tak dobrý. Jo, děkuju. Tak se mějte, chlapi. Ahoj, našle, ahoj. No tak vidíš, Míro, sakra, tak dobrý to je, no, dobrý to je, tak ne, asi na to něco já, bude. Zase. Já řekneme. Jsem rád, děkuju za to zavolání, protože skutečně tato metoda je neuvěřitelně jednoduchá, jo, ale přitom je skutečně účinná. Jo. Já už jsem to tady říkal, já to nechci opakovat, ale 5 lidí už mi napsalo, že jsou přesvědčeni, že jim to zachránilo život. Protože on ten parazit, jak odčerpává tu energii, tak ty lidi prostě postupně odcházejí. Jo. Protože když nemáš životní energii, tak můžeš jíst, co chceš, je ti to houby platný, můžeš, a ty lidi absolvují všechno lékařská vyšetření a doktoři říkali, že tam nic nenacházejí, že jo? Protože co můžou najít, když nenajdou parazitskou kvazibytost. Proto já o tom takhle docela dost jako mluvím, protože to rozptýlení je vlastně jednoduchý úkon a neuvěřitelně účinný, jo. No, to je výborný, no, tak budeme se muset na to zaměřit taky, ano. Tak ne všichni se jako cítí dost dobře, že? Kolikrát opravdu se člověk cítí hodně špatně. Já nechci tvrdit, že protože to by zase se dostal do té pozice, o které jsem před chvílí mluvil, nechci, aby se tam lidi dostali, nechci tvrdit, že pokud se cítíme unaveni a podobně, takže všechno je způsobeno tou parazitickou kvazibytostí nebo přísedlíkem. Rozhodně ne, ale hodně těch věcí je tím způsobeno a zejména u rozplynění toho parazita je to relativně jednoduchý úkon, který si může udělat v podstatě každý a je to velice účinné. Samozřejmě musím říct jednu věc, že pokud někdo rozptyluje toho parazita, je důležitá taky věc a to je jeho vitální energie. Jo, jestliže je průměr vitální energie, já teď něco plácnu, když, jak to ten Honza měří, je nějakých, já nevím, 10 tisíc nebo 15 tisíc vitenů, jak jsme vymysleli tu jednotku. A jestli má někdo 5 tisíc a nebo 150 tisíc, tak samozřejmě v účinnosti toho výbuchu, to, tak je nepochybně rozdíl. Ale každopádně to může vyzkoušet každý. Že? A ono to bývá často opravdu jako ze dne na den, tam prostě nějaký to prokletí, ta nenávist nebo něco takového. Jinak, abych ještě zdůraznil, takže ten proces může být vědomý, teda zcela vědomé prokletí či kletbu, nebo i plně negativní vědomé magické působení, nebo což jsem taky jsem o tom tady mluvil, že údajně jsou skupiny, které dělají černou magii, jo, na politické či obchodní nepřátele teda, nebo protivníky, nebo konkurenci. Jo. A věřím tomu, že to je účinné. No. Dělají to za peníze, no. Taky dobrá karma. Takže může to být proces vědomí nebo nevědomí, kdy k vytvoření parazitické kvazibytosti dojde na základě silné negativní emoce zaměřené na to, kdo je považován za zdroj utrpení. A ten vůbec nemusí vědět, že někomu to utrpení způsobil. Jo. Já plácnu takový případ, jo. Nějaká pěkná ženská někoho odmítne a vůbec jí nenapadne, protože odmítá, já přeháním teďko, odmítá denně 3 nabídky, když je opravdu hezká a vůbec jí nenapadne, že jeden z nich je nějaký alfa samec, který se to dotkne šíleným způsobem a vychlíze se nenávist a ona vůbec jí nenapadne, že by někomu mohla se stát předmětem toho útoku. Že jo?
Důležitá je informace v mysli vědomého či nevědomého tvůrce parazita o tom, kdo je zdrojem utrpení. V určitých případech je možné, že parazitickou kvazibytost vytvoří černý mák pro někoho jiného z důvodu nějakého vlastního prospěchu nebo určité protislužby či protihodnoty. Znám ten případ, že prostě někdo požádal, zase se většinou jedná o nějaký odmítnutého partnera nebo nějaký rozchod, kdy potom řekne, počkej, já se ti pomstím a požádá toho mága černého, aby tomu druhému teda zkazil život. Je to taková otázka nebo respektive reakce? Můžu? Ano. Tak. Minulý týden jsem psal ohledně toho odvedení přisedlíka, že jsem cítil silné brnění a bolest u srdca, až jsem se bál, že jsem odvedl dušu sám sobě. No, to je slovensky. To bylo, jsem mu taky zasmál minule, ano. To je ten člověk. A jako píše, udělal jsem si znovu meditaci na odvedení přisedlíka, brnění nastalo znovu, ale jen mírně a po celém těle. Začalo to znovu, když jsem mu začal povídat o lásce a nebi. Při srdci bolesti nepřišly, u srdce se teda bolesti nebyly. Po meditaci jsem cítil mírný nárůst energie. Co si o tom myslíte? Mohlo jít o dalšího přisedlíka? Kolik jich může člověk mít? Kofolu pijem prej dále. Ale už akoby to nemělo tolko jako, akoby ne tolko jako před meditacemi. Kofolu pijem dále, ale už asi ne jako před meditacemi. Tak ne, tak já myslím, že došlo k odvedení toho přisedlíka, no. Jo, ale jako, dalšího, kolik jich může mít? Já si myslím, že tam nepřišel další přisedlík, že jo. Když se dělá to pečlivě, to ochranné vajíčko, další přisedlík ne, ale je potřeba si uvědomit tu jednu věc, o které jsem zase mluvil v souvislosti s těmi přisedlíky, a to je to, že prostě to vyčištění toho osobního morfognického pole, kam ten přisedlík si přinesl své vlastní návyky, může nějaký čas trvat, nebo takřka běžně nějaký čas trvá. Jo? Je potřeba chápat, že tady dojde k něčemu, co by se dalo nazvat smísení dvou osobních morfognických polí. Osobní morfognické pole nositele a pak tam přijde přisedlík a ten tam vnáší svoje osobní morfognické pole, které vlastně ovlivňuje to osobní morfognické pole toho nositele. Když ten přisedlík odejde a záleží, jak dlouho byl přítomen, pokud tam byl, jak jsem tady uváděl ten drastický případ, kdy jsem byl napaden vulgárně, když byl přísobný den nebo dva a byl okamžitě odveden, tak v podstatě se to do toho osobního morfogenického pole nepromítlo v podstatě vůbec. Takže ten zdravotní stav se zlepšil okamžitě. Pokud jednalo se o zdravotní stav, pokud ten přisedlík byl přítomen delší dobu, můžeme se jednat o to, že teda to byl přisedlík, který miloval kofolu, tak se to prostě do toho osobního morfognického pole toho nositele nějakým způsobem promítlo a když ten přisedlík odejde, je potřeba počítat s tím, že ten, já nevím, jak bych to ono se to někdy jako obtížně přesně formuluje, ale dejme tomu, ty návyky toho přisedlíka budou postupně odeznívat. Jo? Mm-hmm. To znamená, nemůžeme počítat s tím, že by okamžitě vždycky muselo dojít k naprosté změně. U těch parazitických kvazibytostí je naopak pravděpodobnost, že tam se to nepromítá do toho osobního morfognického pole, ta parazitická kvazibytost, tak tam by většinou mělo dojít k náhlé změně, což ostatně teda ten muž, který tam před chvíli volal, tak to potvrzoval. Dobře. Míro, já bych navrhnul, dáme ještě jednu písničku, nebo myslíš? No, já nevím, to bychom nedokončili, já bych radši pokračoval. No tak dobře, tak pořád. Jo. Jak chceš. Dobrá, tak jedem.
pokud si nepotřebuješ odskočit. Ne, jenom, že takže způsob... aby jsme potom neměli nějaký takový třeba za 10, 9, aby potom nastala nějaká ke hluché místo. Ne. Tak doufám, že třeba ještě někdo zavolá. Opět apeluji na to, volejte 608 12 14 19, telefon funguje, prosím. Tak Míro, můžeš. Způsob rozptýlení parazitické kvazibytosti jako specifického programu jsem již uváděl a myslím, že postup není složitý. Problém může zůstat v případě pokračování útoku a tvorba nových parazitických bytostí. Jako nemám v této otázce úplně zcela jasno, ale vypadá to, že existuje možnost pokračování útoku i v případě, že původce útoku již není fyzicky přítomen v naší 3D realitě, to jest může se jednat o bytost, která již zemřela. Zejména pokud se jedná o tu kletbu. Tam to opravdu je jako nebezpečné. Ale za normálních okolností, pokud ten tvůrce té parazitické kvazibytosti zemřel, tak už to pokračování útoku nehrozí. Ono většinou nehrozí někdy i v těch případech, kdy je přítomen, ale prostě ta jeho nenávist byla v daném konkrétním bodě a místě, byl opuštěn, tak prostě vychlil nenávist a vytvořil parazita, ani o tom pořádně neví, ale potom si našel novou partnerku a teď třeba už má narozený dítě a jeho pozornost je upřena úplně někam jinam. Nenávist dávno přišla. V tom případě od rozptýlení toho parazita je to vyčištěné. Jo? Ale hrozí nebezpečí, také už jsem o tom tady mluvil, je to ta nenávist i za hrob, kdy po 30 letech ten dotyčný stále nenávidí, tak při rozptýlení parazita hrozí to nebezpečí, že ty útoky budou pokračovat a že hrozí to nebezpečí obnovování toho parazita. V takovém případě je důležité si dělat pečlivě to ochranné vajíčko, po případě si udělat to, čemu říkám parazitickou kostku, když ne, parabolickou kostku. Parabolickou. Parazitická kostka, to je zajímavý, to si musím zapamatovat. To taky dobrý, já jsem říkal, co to je za novinku. Takže udělat si tu parabolickou kostku, v případě, když vím přesně, o koho se jedná, a zejména pokud ten dotyčný, což se také neděje úplně náhodou, cíleně, což bývá většinou u těch takových těch tmavších mágů, že cíleně vytváří ty parazitické kvazibytosti u různých lidí, tak vytvořit kolem něj to zrcadlové vajíčko, to znamená vajíčko, nemusí být duhové, prostě pevná krusta a uvnitř zrcadlový povrch, aby se jakékoliv útoky k němu odrážely. Tak, výborně. Máme telefon, takže můžete do vysílání, prosím. Dobrý večer. Chtěl jsem poprosit, je-li možné pomoct s problémem mému synovi, či to 8 let, dlouhodobé, chronické... Já vás zastavím. Já to vyřídím, jo. Ano. Já se omlouvám, teďko nemá smysl to popisovat. Běžte na moje stránky, tam je kontakt, kde je popsáno, co máte udělat. Postupujte podle toho kontaktu a pokusím se vám pomoct, ano? Dobře, děkuju moc krát. Prosím. Dobrou noc. Poslouchám. Tak jo, nashledanou. Tak, teď tady přišla nějaký dotaz na Skype, nějaký maličký písmenka. Pan Zelenka má naprostou pravdu, já to mám vyzkušené a už jsem odváděla přesedlíku. To je něco, to je napsaný slovensky, bezáček, bez čárek, tak to je to úplně divokej. Už jsem odváděla přisedlíkom i rodinným příslušníkom a podařilo se mi to. Jako i známý, který mi o to požádal. Tak též i parazity programy. Můj syn měl přítelkyni, která ho nesnášela, karmická vazba, prý. A musela jsem mu párkrát pomoc a opravdu vidím změnu i hned. Děkujem za úžasné tipy. Já
energeticky pracujem už delší dobu, sama u sebe pracujem stále. Co velmi pomáhá v mojí práci je odpouštění. Odpuštění, ano. Odpuštění je nejvyšší síla a láska. Určitě vám jednou zavolám. Srdečné pozdravy z městečka Wädenswil při Curychu. A takže ze, takže ze, no. Z toho sakra. No, Curych. Kousek. Švýcarsko. Ano. Nemohu vzpomenout. Tak já děkuju samozřejmě za ale toto. Ještě jednou chci poprosit, to je hrozný pro mě. Bez čárek, bez háček, bez interpunkcí, beze všeho, no, slovensky. Výsečky, že jo? To nejde přečíst. Švýcarčině to nemají. To nejde přečíst. Takže paní Zuzana teď asi. Teď je to dobře, bylo to srozumit. To mi dalo dobré teda. Tak fajn. Jinak já děkuju paní Zuzaně, protože samozřejmě mým velkým zájmem je, aby lidé si sami odváděli přísedlíky, sami si rozptylovali parazity, protože jich je tu velké množství a prostě při sebe lepší vůli nejsem schopen pomáhat všem lidem, ale zase je velký zájem, aby prostě se lidem pomohlo, takže je to ideální, když to lidi dělají sami. Tak koukneme se, tady ještě možná něco bude. Studio Plzeň Byste, Rádio Byste, tak to teda nevím, co to má znamenat, jestli nějak blbě skloňuju, nebo co, nevím, dál nic. Dobrý večer, zdravím mě a tebe, Míro, posílám dotaz, nebo vlastně souhrn dotazů. Jak se dá rozpoznat kvazibytost a zdali se dá kletbou vytvořit kvazibytost do určitého místa, například do kloubů? A ještě jedna otázka, jestli člověk, který má sám přisedlíka, může odvést přisedlíka někomu jinému. To je taky zajímavý, ano. Ale asi ano, že? Takže ta první otázka, nemyslím si, že by se tvořila ta parazitická kvazibytost do určitého místa. To se mi, jako že by někdo to posílal do kloubu. Tam se to spíš umístuje na tu čakru, odkud to. Protože ty kvazibytosti jsou vytvořeny většinou z nenávosti a nevědomky, tak potom odčerpávají energii. Odčerpávají tu mentální energii, což je, můžeme tomu říkat, pránu, že jo. Takže to je většinou teda z konkrétní čakry. To znamená, když je to z kloubů, tak když to bude klouby na noze, tak to bude z první čakry. Když to bude z kloubu na ruce, tak to bude většinou z té srdeční čakry. Mm-hmm. Takže to je odpověď. Odpověděl jsem plně, nebo je tam ještě nějaký jiný potom? Jestli ten, kdo má přisedlíka, zda může odvést přisedlíka? Ne, já jsem se na tu první otázku. Ano, samozřejmě může. Může, já si taky myslím, že to nějak. Ale jako asi nejlepší, kdyby to odvedl sobě, že jo? Jo, nejdříve, že jo? A ale potom ještě, mohl bys ještě ten začátek, já mám pocit, že ještě Na tu první otázku. Jak se dá rozpoznat kvazibytost? No, ano. Kvazibytost se rozpozná zejména s nedostatkem energie. Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Problém je v tom, že tento nedostatek vitální energie, to každý pozná na sobě nebo na druhém, ale tento nedostatek energie se může projevovat různými způsoby. Jeden z těch způsobů je, že prostě ten člověk tím, že nemá dostatek energie, tak je oslaben jeho jemně hmotný, hrubohmotný imunitní systém a může dostat nějakou nemoc. Druhá věc, která se také projeví často, že když ten člověk nemá dostatek energie, tak má potřebu tu energii někde získat a většinou jako ji získává z blízkých bytostí a bohužel dost často agresivním chováním. Mm-hmm. Ale je někdy obtížné rozeznat, zda je to projev přisedlíka nebo nedostatku energie v důsledku odčerpávání energie tou parazitickou kvazibytostí. Opět doporučuju, když nevíte, zeptejte se. Ano. Takže to je na to asi bylo nejlepší. Teďko zase perličku.
Pane Zelenka, vy jste řekl, že se máme zeptat, tak se vás ptám. Ale neřekne na co, že? Jo, to jo, ale já říkám na banem, zeptejte se, ale nemyslel jsem mě, jo, myslel jsem zeptat se nahoře, že jo? Pane Zelenka, vy jste říkal, že si mám zeptat, tak se vás ptám. Tak vidíš, tak já jsem si taky myslel, že tebe, když to tak řekneš, ano. Nebo prostě položit otázku, vyčistit mysl, očekávat odpověď. Dobře. No, tak to je toto. Kouknu se, tady asi ještě něco přišlo. Otázka, ano, ještě jedna. Proč odvádět přisedlíky? Není lepší je nenechat vůbec přisednout? Takže samozřejmě. Určitě. Monika. Samozřejmě, že ano. Ano, ale ano. Je potřeba mít dostatečnou tu energetickou ochranu, že jo? To znamená, to není jenom otázka ochranného vajíčka, ale celkové výbavy člověka, to znamená mentální energie, výše frekvence, vibrací, otevřenosti jednotlivých čakr, ale už 100% je to lepší. To je vždycky to lepší vůbec, aby nevznikl problém. Frekvence je vždycky lepší, že jo? Ano, samozřejmě. Proto také říkám, že jako není špatné si dělat to ochranné vajíčko, zejména když je člověk někde v takovém prostředí, jako jsou nemocnice a podobně, kde snadno, kde těch přísedlíků tam se pohybuje dost. Tak, teď přišla nějaká zpráva, já opět říkám, neposílejte mi SMSky. Hrozně blbě se mi to čte, jednak je to maličký, jednak mi to vždycky zmizím a píše... To je větší displej. No, mám takový obyčejný telefon starý. Manželka si nechala odvést přisedlíka. Děkuji, zase ji poznávám. Už se neusměje, kouří a pije jako dřív. To je zajímavý. Už se pan Zelenka s něčím podobným setkal. Myslím, aby přisedlík člověka vylepšil. Nebo jak to popsat? Děkuji, David. Tak to je zajímavý. Nevím, když ta žena byla v dobrém stavu, proč chtěli odvést přisedlíka, ale... No, manželka si nechala odvést přisedlíka. Už je zase poznávám, ano. Píše, kouří a pije jako dřív. Tak to je zajímavý toto. Nevím. Tak měla asi nějakého přisedlíka, který jí který chtěl pomoct. Kouzelo, který chtěl pomoct. Těžko říct. A ono se jí to asi nelíbilo. Chtěla kouřit a pít jako dřív, no, tak si nechala odvést přisedlíka. No, vidíš, taky taková absurdní situace, že? Možný je úplně všechno, ale nevím, jak bych na tohle odpověděl, že? Protože... No tak co na to můžeš odpovědět? Člověk je vlastně ten, manžel je vlastně spokojený, už ji poznává, že? On nechtěl, aby si odvedl toho přisedlíka. Ona sama chtěla. Takže dobrý. Výsledek je pozitivní, takže o toho, i když to vypadá úplně opačně. Ne. Zajímavé. Možná je úplně všechno. Ne, tak jako jsou ty případy, kdy ten přisedlík, zejména třeba u dětí, kdy tam byl přisedlík jako už dospělá bytost, kdy se to může projevit jako relativně negativně v tom. Ale důležité je, že ten nositel má tu svobodnou vůli, že? To je důležité. Jasně. Super. Takže díky. Zatím nic jiného tu není, takže ano. Míro, můžeš pokračovat, ještě máme 12 minut do konce. No, to už nestihnu, ale to nevadí. Takže ten postup, když se jedná, dejme tomu tu rodinnou kletbu. Takže je to moje osobní zkušenost. Kletba nesměřovala přímo proti mně, ale proti dědovi z otcovy strany, ale jednalo se o rodové prokletí. Principem tohoto postupu, to znamená postupu řešení, když máme tu parazitickou kvazibytost danou tou kletbou, je mentální spojení s tvůrcem kletby a vysvětlení, že řešit vlastní utrpení utrpením nevinných lidí, v podstatě pomstou, není vhodný způsob. Míro, já tě patrně přeruším. Ta SMS-ka, teď mi tady píše ten samý člověk, říká, to byl jen příklad, že se omlouvá. Ale to bylo zajímavý, přesně.
Takže on nás tady, on tě tady zkoušel, no, tak jo. Vidíš to, no, tak dobře to dopadlo. Já jsem vyhodnotil jako pozitivní záležitost to, takže v pořádku. Prosím, můžeš pokračovat dál. Kromě toho, že nepochybně to nezmenší vlastní utrpení toho tvůrce té kletby, tak karmické následky pro tvůrce kletby také nebudou příjemny. Je možné také ukázat důsledky kletby na nevinných lidech a vysvětlit, že není třeba brát takovouto spravedlnost až za hrob do vlastních rukou, protože ta božská spravedlnost či karmická spravedlnost se dostaví zcela neúprosně i bez přispění tvůrce kletby. Principiálně totiž se nejedná o spravedlnost, ale o pomstu. Také lze připomnout, že utrpení, které tvůrce kletby prožil či prožívá, je důsledkem jeho předchozích činů v současné či minulé inkarnaci. Mm-hmm. To je v případě, se spojíme s tím, kdo je tvůrcem toho parazitické kvazibytosti formou té kletby nebo rodinného prokletí. Takže je možné se napojit, tohle všechno vysvětlit, poslat energii ze srdeční čakry a tím pádem dostat se do toho stavu, kdy to nebude, kdy nebude ta kletba obnovována a vyčistí se ten vztah. U poslední kategorie astrálních parazitů je zřejmě nejvhodnější možnou ochranou vytvoření ochranného vajíčka. Tento druh bytostí, to zná bytostí, které se vyskytují v astrální realitě, není možné odvést nahoru, protože vyskytuje v astrální realitě a protože se nejedná o kvazibytost, není pravděpodobné minimálně u většiny možné ji rozptýlit, protože se jedná o bytost, ne o program. Mm-hmm. Nemůžu 100% vyloučit, že je možné stvořit parazitskou kvazibytost umístěnou v astrální realitě, ale zatím se s tím nesetkal. Nebo se mi takto neidentifikoval. Astrální bytost se projevuje ve snu, kdy vytváří situace, které v nás probouzejí negativní pocity, negativní emoce, zejména strach, a pro tyto bytosti je tato negativní energie jejich potravou. Tyto bytosti mají tu schopnost si vytáhnout z našeho podvědomí to, čeho se bojíme, a takovouto situaci nám potom vytvářet. Někteří lidé dokážou být bdělí ve snu, popřípadě se prací na sobě dostanou do stavu, kdy jsou alespoň částečně... Ticho. Nic neslyším. Nějaký výpadek nám nastal, Mírku? Teď nevím, slyším, že se... Ano, už se to obnovilo. Už se to obnovilo. Byl výpadek chviličku. Prosím. To znamená, astrální parazit je parazit, je parazitská bytost, která se vyskytuje v astrální realitě, v tomhle případě v našich snech. Jedním z důležitých ochranných prostředků, zejména preventivních, je vytváření ochranného vajíčka. Osobně používám takzvané duhové vajíčko, protože jsem dostal informaci, že je velmi účinné, vzhledem k tomu, že je multispektrální, to znamená pokrývá celé spektrum frekvence vibrací. Jeho tvorba je součástí velké většiny mých meditací. Duhové vajíčko opět můžeme tvořit sobě nebo někomu jinému. Postup je podobný, ale mírně se liší. Pokud pracujeme na sobě, je vhodné tvořit ochranné vajíčko nakonec, když se jedná o rozptýlení parazita. Pokud pracujeme na někom jiném, odvádíme přísedlíka nebo rozptýlíme parazita, je vhodné u sebe vytvořit vajíčko na začátku a u toho, s kým pracujeme, jemu na konci. Vajíčko přijímáme tak, že přijímáme energii sedmou čakrou do jednotlivých čaker
a odtud vytváříme jednotlivé vrstvy ochranného vajíčka. Opět doporučuji meditace, kde je ten popis úplně přesně, teda ten postup je úplně přesně popsán. Pokud vytváříme ochranné vajíčko někomu jinému, je postup obdobný. Jediným rozdílem je to, že energii při nádechu přidáváme energii sedmou čakrou do jedné ze svých čaker, z ní pošleme energii do odpovídající čakry druhé bytosti, například z první do první, a odtud tvoříme jednotlivé vrstvy toho duhového vajíčka. Jak už jsem uvedl, nejedná se zde o komplexní pojednání o všech příčinách a všech řešeních, a proto je k tomuto textu nutno takto přistupovat. Jo, je to určitý výsek. Netvrdím, že toto, o čem jsem mluvil, je všelék. Pokud se jedná o závažné zdravotní a životní příčiny, vždy tam budou karmické příčiny. Mm-hmm. V každém případě je proto důležité přijmout jednu podstatnou skutečnost, že nic se nám nikdy neděje náhodou či v důsledku nespravedlivého osudu, ale že za vše si neseme odpovědnost. A právě jen my a nikdo jiný můžeme prací na sobě v nejširším slova smyslu svůj osud změnit nebo naplnit. Tím je míjen nejen svůj osud v současné inkarnaci, ale i v inkarnacích příštích. To znamená, za vše si neseme odpovědnost, protože vše, co se nám děje, jsme si vytvořili naším jednáním, chováním a myšlením v předchozích inkarnacích. Mm-hmm. Já se jenom teďko přemýšlím. Považuji ještě za důležité upozornit na tu jednu variantu toho ochranného vajíčka, a to je to zrcadlové vajíčko, kdy se chráníme před negativními energiemi a černou magií konkrétního člověka. A to je, jak jsem popsal, vytvořit, když nevíme, odkud ta negativní energie na nás útočí, vytvoříme parabolickou kostku, opět se zrcadlovým povrchem, obrázek je na stránkách. Když víme, o koho se jedná, popřípadě i člověka, nebo bytost, která útočí na více bytostí, zejména černomagicky, je vhodné vytvořit takzvané zrcadlové vajíčko, to znamená, je to vajíčko pevné, které se vevnitř má zrcadlový povrch. Máme tu ještě nějakou doplňující otázku? Tak to ještě zvládnem. Pouknu tady. Jenom ještě bych chtěl upozornit na jednu věc. Vše je mentální produkt. Jo? To znamená i to zrcadlové vajíčko, když tvoříme, naplňujeme ho energií lásky. Tvoříme ho tak, aby k tomu dotyčnému proudily všechny pozitivní energie a od něj proudily všechny pozitivní energie, jenom aby ten zrcadlový povrch jako filtr odrazil k němu jeho negativní energie. Je tady ještě ten posluchač, jak psal, proč to brnění při meditaci? A kolik může mít člověk při sedlíku? To brnění, já nevím, já osobně taky mám takový brnění, takový jako, oni tomu říkají, to je slovensky, tak to jsou takový ty zimomrjavky, se tomu říká. A já to beru jako to, že ta energie proudí. Ano, jo? Dá se to tak posuzovat. Ano. Ale nemůžu v konkrétním případě říct jednoznačně, protože to brnění může být třeba určitý blok na srdeční čakře, ale může to být prostě vnímání toho proudění té energie. Ano. A kolik může mít člověk při saflíkou, tady píše, při sedlíku, ano. Nevím. Já jsem četně, že někdo měl 17, ale mám o tom přímé pochybnosti. Já jsem zažil, nebo z mé vlastní zkušenosti bylo nejvíce 5. Jednou 5, jednou 4.
a jinak se vyskytou jeden, dva. Tak ještě poslední otázku. Bývalý partner, se kterým již 15 let nežiji, je stále plný zášti, že jsme od sebe. Neustále se mi mstí skrz naši dceru. Je možná jiná obrana proti němu, kromě meditací, píše Lucie. Teď jsem o tom mluvil, zrcadlové vajíčko. Zrcadlové vajíčko. Sobě udělat teda explozivní čistice, případně i tu dceru a kolem něj udělat zrcadlové vajíčko. Mm-hmm. Tak, výborně. No a my akorát máme tady konec. 21 hodin, to je krásný, takže se rozloučíme hezky. No a příští týden ještě teda pokračování, nebo už to... Ne. Už je akorát konec. Akorát. Výborně. Takže, Míro, hezký večer. Příště program upgrade lidského hardwaru a softwaru. No vid, krásně, takže dneska to víme prvně dopředu týden. Ano. Tak jo, mějte se hezky, já se loučím. Já také, nashledanou, dobrou noc. Nashledanou a ne, ještě ne dobrou noc, ještě dál poslouchejte, neboť právě přepínáme na naše další studio. Já se musím kouknout, jestli už se hlásí, jsem tu na 20. Ano, je to v pořádku, je to studio Midgard, jako již tradičně, každé úterý od 21 do 23. A se mnou zítra u pořadu Zkumavka od 21 hodin budeme tam mít nového hosta. Možná, že vás trochu přilákám, když řeknu, že to bude Petr Ortek. Ten, který dřív docela byl aktivní, teď už dlouho nic, nebo ne, nic nedělá, ale vypad z toho trošičku, tak teď jsem zvědav, jak to všechno dopadne. Petr Ortek a Honza Piroutek zítra od 21 hodin. Naschledanou, dobrou, anebo ne dobrou, ale poslouchejte dál Svobodný vysílač. Ještě nemusíte jít spát. Dobrá noc. Ještě nemusíte jít spát. Dobrou noc, říká těsně před spáním. Tak jo, mějte se krásně. Já jsem lásky plná.